Našel jsem pro vás Minecraft film, který už měl být dávno smazán. Děkuju za video. Kde to jako jsou? Co to dělají? Proč tam připravují ty zbraně? Ten Napoleon nebo kdo to je proba? Vypadá tak. Co tam dějí ty villageři? Kam jako jdou? To je chce postřílet nebo co s nima udělá? What? Koukněte, jak rychle všechny zabili. Tak tohle bylo fakt cool. To byla rychlovka, tohle byla rychlá akce. Všichni jsou mrtví během pár sekund. Ajaj, další golemové. Tohle bude problém. On je samo všechny naraz. To nemyslíte vážně. A teď se znova vrátil do normálu. Baráček? Barák běží. Otevřel dveře. Pak to zavřel. Ne, další Iron Golemové! Bam! Tohle není dobrý, co bude dělat teď? Odpálí dispenser? To po všech vystřelilo šípy a zabilo je to. Co dělá tenhle týpek? Oni tam mají stůl. Co dělá s tím stolem? On ho sejmul, proč ho sejmul? On zradil svého kámoše. To nemyslíte vážně, že ho zradil? Proč to udělal? Proč tohle udělal, fakt nechápu. Co tady máme dál? OK, Alexa. On prostě sejmul Alexu. Proč jí sejmul? Proč to nechápu? Proč to udělal? Co mu jako udělala? Střílí po villagerech. OK, paráda, všechny je sejmy. Všechny je sejmy, ti dej pokoj. Vzal slunce. Hodí po nich slunce! Oh, what? Já to přestávám chápat. A někam běží dál, tady srazí stromy. A ty stromy byly jenom golemové, OK. Kam jde dál? Tady běží po vodě. Pozor na tu vodu. Pozor na ní. Co ten Enderman? Co to dělá? On po něm střílí ze zbraně? Meče, pozor, mají meče. Jak po něm střílí? Pozor na tu slepici. O můj bože. Ona odletí za pomocí mečů. Jak tohle dělá? Tam jsou další slepice, tam je celá armáda slepic. On prostě rozšíří bouny, tam ten oheň a oni se všechny spálí. A má ugrilovaný slepice na oběd. Počkat, co se děje? Obří gigaslepice! To je tak nezabije, tady byl milion kuřecích nugetek, možná i 2 miliony. A to úplně rozsekla. Střílejte po ní! To je strašně nebezpečná. Ono omráčila, doufám, že ho jenom omráčila. On je někde pod zemí. Kde jako je pod zemí, co se to děje? Tam je spider? OK. Co tam jako dělá? Kdo to byl? Já to nechápu, kdo to má, byl to nějaký černý děsivý skin. Ten blok se zasunul. Celý je to nějaký divný, on se to bude hýbe, vidíte to. Ty stony se, to se hýbe. Co se to stalo, kámo, jsi v pohodě, nejsi nějaký opilej, že se to tak hýbe, to je fakt divný, že se to takhle hýbe. To se normálně fakt neděje. Co je tady tohle? OK. Hýbou se ty stony, oni se fakt hýbou. Fakt se ty stouny hýbou, já to vidím. Tam je ta Alexa. Ty se to jaký zradila si. Co se to děje? Ona nemá oči. What? To je Alexa EXE. Nebo něco takového. To je fakt creepy. Tohle je extrémně creepy. O můj bože, on se podkopal dolů. Skočil do vody. Já to vůbec nechápu, já se docela bojím, tohle je dost děsivý video, abych řekl pravdu, je to docela creepy. Tam se točí klasický silverfishka, on skočí do endu a... Ta ruka je nějaká divná, on vystřelí postel, BOOM! Ten drak má sekeru. Od kdy má drak sekeru? Pozor na něj! Tohle je hustý. BAM! Pořád žije. On po něm hodil celou věž. O můj bože, tohle je ten nejsilnější drak, co jsem kdy viděl. Chudák přežije to. On to přežije.
Přežije to? Doufám, že to přežije. Drak běží do něj, ale nějak pomalu. Co se to děje? Co se to děje? Ajaj, už tam bude. Už tam bude. O můj bože. O můj bože, ten drak už tam skoro je. Ten drak už tam skoro je. Vem tu postel a zabij ho. Vem tu postel. Co udělá s tou postelí? Co udělá s tou postelí? Tohle je strašně napínavý. Tohle je strašně napínavý. Hoď to po něm nějak. Počkej, on odpálil tu postel a tím zabili sám sebe. On se obětoval proto, aby zabil draka. Co tady máme? Co dělá s tím vajíčkem? Hodí ho na zem. OK. On to vezme a někam to odnese. Co to dělá? What? Co to je? Co to je? To fakt nechápu. Co to bylo? A kam teď běží? Tady ta vosa. Cože, on je v úlu? Jak se tam dostal? Jak se vlastně celý do úlu? On je... Vosí Steve? On má meč vzadu. Můj mozek tohle přestává chápat, já to vůbec neberu, já to vůbec nechápu, co se tady děje. Vůbec nechápu, co sledujeme. Co si kraftí? Nějaký gigaluk, to je úplně obří luk. Tím ho zabije na jednu ránu, ne? Kolik bude potřeba šípu? Jeden, ne? To zabije na jeden shot, to jsem čekal. Ne! No, když ho málem zabil, ještě to skončilo. Co dělá s tím stromem? What? To se zlomí ten strom? To levite, co to má? Tyčku? Co to staví? Ne, neskakej, na co to bude bolet? To nechci vidět, jak to bolelo. Co máme tady? Žába! Tohle není zlatá žába, jenom nějaká taková hněda, on ji vykopal. A kam jí dá? OK, on ho sežere, ne? Ta žába ho sežrala! Chudák, on je v žábě. A je v jím žaludku. Zabírá dvě místa. Oni už jsou u bordru. Jak dlouho jako musel jít, že se jim podařilo dojít k bordru? To musí jít nekonečno dlouho. To musí úplně bolet nohy, chudáky. To musí strašně bolet nohy. Vykopte to, what? Oni to vykopali? Jak? A jdou dál? To ne, tomu nevěřím. Cože? Jak to jako udělali? Tam udeřil blesk? Počkej, tam udeřil blesk, co se tam stalo? Už tam mají hromost, aby jim to nezapálilo barák, takže by to mělo chránit jejich dům. Vidíte, chrání ho to. Co dělá? Kam to dá? Kam to... On mu to dal na hlavu. To zabije, ne? To zabije! Au. To muselo fakt bolet, tohle muselo fakt bolet. A někde v kejvce? Co tady dělá? Láva, pozor kámo, láva. Ta žába, ona to takhle natáhla? Jak to udělala? Ten warden se úplně roztáhnul. OK, máme tady diamond bloky. Co s těma diamond blokama bude dělat? Hodí je tady tomu týpkovi. Cool. A on má sekeru. Vykope celý tenhle barák. Vykope celý tenhle barák. Koukněte na to, celý to vykopal naraz. Jako je úplně obří to jo, ale i tak. Co dělá s tím crafting tablem? Co s ním dělá? Co s ním máš v plánu? OK, vezmeš planks, uděláš lodě, cool. Co z těch lodí budeš dělat? Položíš loď a někam poplaveš jako? On si to dá místo noh? On si to dá místo noh a chodí s tím? Co to dělá? Kámo, co to děláš? Já to přestávám chápat. Já tohle přestávám chápat. Jak tohle dělá? Jak tohle dělá? To jsou prostě loděvý brusle. Jestli vám tohle přijde cool, tak klikněte dole na tlačítko like a nakupujte na bouchashop.cz.